skúšam. Šmoulova? No, skúšil Fabiana. Z karobiku? Robí si kápu opele. Jo, la čo? Mmm. Hezky. Mmm. Je dobrá. Malo robe. Ty, piče. No a teď je zapatý. No. Co mi dělá? Úřad práce. Mugles. Mugles. Vasko. Dobí. Mimi. Dobí. Jo. Is it good? Sweet. Oh, is it good? Fabian. Fabi, is it good? Oh, red. Oh. Is it good? It's a sweet. Mami. Ja, dáve kavárna. Hotel, zátko v dům. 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 D